Hokejová Tipsport Extraliga se rozjela a hned na jejím počátku musí kluby operativně řešit zpřísněná hygienická a epidemiologická opatření v souvislosti s pandemií koronaviru. Hradecký Mountfield není výjimkou. Poslední nařízení ministerstva zdravotnictví, že v nadcházejících 2 týdnech může navštívit hokejové zápasy maximálně 1000 diváků, berou hokejisté s respektem. Hrát se bude dál, přestože některé kluby v Česku měly k této záležitosti odmítavý postoj, nakonec došlo k dohodě. Jsem zmínil několikrát, že jsem strašně příjemně překvapen tím, že jsme se dokázali domluvit, protože to je opravdu náročný a ne každý klub a každý stadion má stejné podmínky. Takže chápu, že ty názory byly rozdílné, nakonec jsme se ale semkli a řekli jsme si prostě, že musíme hrát dál, protože hrajeme pro diváky a platíme hráče a jsou k tomu dalších 1000 věcí, které musíme prostě plnit. Takže jsem strašně příjemně překvapený, já jsem rád, že jsme se domluvili na tom, že prostě Extraliga běží dál, byť s těmi korekcemi a s těmi úpravami, které prostě ministerstvo zdravotnictví teďka nařídilo. Vedení hradeckého hokeje intenzivně komunikuje veškeré kroky s hygienou, ať je to rozdělení stadionu na sektory, počet účastníků a podobně. Nelehká doba a řada nadstavbových věcí je velmi náročná pro celý klub. Ono je teďka těžký dávat si nějaký cíle, protože víme, že ta sezona nebude až tak moc regulérní a že se bude měnit. Každopádně chceme hrát v popředí tabulky, chceme se dostat určitě do playoff a kdyby to šlo, nebo respektive budeme mít podle mě i cíl se dostat do semifinále playoff. Hokejový klub si v této složité době váží podpory fanoušků, kteří čelí restrikcím kvůli koronaviru. Fanouškovské základně poslal generální manažer hradeckého klubu tento vzkaz. Já bych chtěl je požádat, aby byli trpěliví a aby pochopili, že ta restrikce není úplně z naší strany. My za to nejsme rádi, nás mrzí, že tady budeme hrát před 1000 fanouškama místo toho, aby tady byl plný barák. Nicméně požádáme o to, aby vydrželi. Teďka BPA vlastně pro ně připravilo takovou akci pro všechny permanentkáře. Dostanou teďka přístupové kódy a budou mít minimálně měsíc, budou mít zdarma přístup na Hokejka TV, kde můžou sledovat všechny naše zápasy, ale i zápasy, jiné zápasy v Extraligy. To si myslím, že je takový první benefit pro ně v této špatné době. A pevně věříme, že za 14 dní bude situace třeba trošku lepší, příznivější a budou už moc chodit minimálně permanentkáři v hojném počtu na náš stadion, ale to bych předbíhal a samozřejmě všichni si to přejeme, ale nikdo neví, co bude za 14 dní.